Já jsem Sušenka, tohle je Červík a jdeme na zkoušet celou challenge. 3, 2, 1, teď. Omlouváme se. Ty vado. Utěrky. Nebo toaletní papír. Toaletní papír. Ne, suchej. To bylo strašně hnusný. Ono se to pořád natáčí. Vidíte? A nevypínej to, jo? Takže, Hele, koukněte se na to, jo? To je strašný. Takže tohle bylo asi konec tohohle videa. Zkuste to, ale je to strašně hnusný. Je to hrozně hnusný, prostě vás najednou začne pálit celá huba. A ty konci prostě říkáte, Ježíš, kam to mám vyplivnout. Takže my jsme prostě běželi na záchod a už ale jako dost. Ono je strašný, že ono se vám tak skořice nalepí na tu... Na zuby, to je hrozný. Na zuby, na tvář, jako takhle tady prostě a to pak nejde vyplivnout a je to strašně hnusný. Takže to neskoušejte. Ale klidně si to zkuste, pokud jste šílený jako my. Ano. Protože já to někdy zkusím znova s Aneškou a s tebou. Budeme mít hosta. Jo, Aneška se jmenuje Aneška D. Aneška D. Pardon. A taky jsem s ní natáčela videa, ale jsou dost trapný, takže... Promiň, Aneško, ale mě prostě se ty... Já se na to úplně chovám trapně, ty trošku taky. Já si to udělám taky, no. Jako je to strašný, takhle prostě ta skořice takhle vypadá a je to strašný, hnusný. Dám to na tarkistu. Naše to není. Ne, tady je koš. Tady zabije na mě zase. To je moje sestra, když tak, kdyby někdo neviděl. Tak to utřu. A někdo jde. Někdo nás to špel. Takže tohoto video. Ono to z té houbičky nechce. Ono to z té houbičky nechce. Ono to z té houbičky nejde. Podívejte se na to, já jsem prostě na to dávala vodu a ono se na to pořád to. Já to dám já. No, takže jako super, jestli to, jako my to děláme po ten challenge, tak by mě máma úplně zabila. A ještě jsme tady sami doma, tady jako mama a tady je venku. Ale to máš štěstí, že je venku, ty. Kdyby nebyli venku, tak jako by to bylo strašný, protože
že si to nechci představovat. Mě zabila pohledem, jo. No, takže uvidíme zpátky.